postavy nás vůbec si masa. Tykáči Karel, Beatros, Big Summer Games, Qualification Video. Na 15. 20. Ještě ne. New workout. Distance. Tyhle nechci 6-2 km radši. Půl kilák radši. 15 metrů. Jo. Tam všechno. Normálně seš tam s tou razdou. Seš tam. Ale máš velký záda, tak... Ty krajo, Karle. Tak za 10 můžem. Tak... 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start! 15 metrů.
A jdeme. Jedna. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Poslední. Deset. 12 toastů. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. Poslední. 12. 10. 1. 2. 10. 5. 6. 7. 8. 9. Poslední. 10. Minuta 20 do konce. Pojď. Trošku zrychlíš. 45 vteřin, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, pojď na hrazdu rovnou, 15 vteřin, 10 vteřin. 10, 9, 1, furt do konce, 2, 3, 5 vteřin zbývá. 3, 2, 1, time. Minuta, jo. 3 kola, 5 úspěvů. 4 kola. 3 kola, 10, 14. Kájo, 35 vteřin, jo?
Musí najít tempo a to patrý osad. Hej, koučuj ho, ty vole. To má svýho trenéra. Kájo za 20! Za 10, připrav. 5, 4, 3, 2, 1, jdeme. Až 45 vteřin pryč. Minuta pryč. Dvě minuty. Do konce! Minuta čtvrt! Kájo, minuta! Padesát. Dvacet sedm vteřin. Kájo, 16 vteřin. Deset. Pět.